Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma, kudy vede cesta k pravé lásce, a ne, co to vlastně je. Je to téma, které se hodí k dnešku, protože je Mezinárodní den žen a ženy tak nějak odpradávna k výkladu lásky inklinujou, ale nerada bych, aby toto poselství, které se vám tady budu snažit dneska říct, vnímali jenom ženy, protože tady na stránce Detoxikuj život je spousta mužů, kteří nějakým způsobem žijou vědomým způsobem nebo se o to snaží. A bylo by extrémně nefér je z toho dnešního povídání vyloučit. Ještě jednou vás všechny vítám, počkám, až mi dáte zpětnou vazbu do komentářů, že mě slyšíte, že mě vidíte. A hned poté bych začala povídání na téma o lásce, což může znít jako obrovský klišé, ale je to téma, které se k dnešku hodí, jak už jsem avizovala, a je to téma, které nějakým způsobem vnímám jako velmi důležité, jako velmi podstatné, a je úplně jedno, v jaké životní etapě člověk do tohoto stavu nebo do tohoto pocitu té důležitosti, toho citu dospěje. Já bych v tom dnešním povídání chtěla říct takové tři typy lásky, které nějakým způsobem musíme projít, musíme najít a které nám něco mají dát a mají nás někam posunout. Nerada bych, abyste žili v omylu, že jde o tři vztahy. Někdo těch vztahů může mít 30, někdo může mít jenom jeden. Stejně jako v tom jednom vztahu se můžou postupně objevit všechny ty tři typy lásky, to znamená ty tři etapy, které vedou k tomu cíli na tomto milostném poli, tak stejně tak někdo může mít vztahu 30 a zažije třeba v těch vztazích pouze tu první etapu. Takže není to o kvantitě, je to zkrátka o tom, jak ten vztah stojí, jak vy jste v tom vědomém rozvoji daleko a jak nějakým způsobem se k tomu postavíte. Takže já vás ještě jednou moc zdravím u tohoto dnešního tématu a pomalu bych začala. Víte, my lidé jako lidské bytosti tady potřebujeme prožít zhruba tři etapy nějakých lásek nebo tři způsoby nějakých lásek. Těžko říct, jak je to vhodný nazvat. Ale budu to říkat tak, abyste tomu rozuměli všichni, protože to mě baví a to mi přijde, že je přínosné potom pro větší počet lidí, kteří třeba mají teď nějaké trápení a nevědí si s ním rady. Ten první typ té lásky, to je láska, kterou vnímáme nebo děláme pro emoce. Je to jedna z prvních lásek a je to většinou o tom, že my máme pocit, že se zamilujeme. Jsou to takové ty standardně první vztahy, první lásky v našem životě. Bývá to v tom věku náct, možná trošku vejš. Ale je to o tom, že my ten náš vztah posuzujeme očima zvnějšku. To znamená, my se na to, co prožíváme, na ten vztah mezi těmi dvěma lidmi, díváme zvnějšku. To znamená, vnímáme, jak vypadáme, vnímáme, jak působíme na ostatní, jako my, jako on, jako pár. Je pro nás extrémně důležitý ten názor toho okolí. Jsou to takové ty stavy, když někdo 16-letý holce řekne, co to má vedle sebe za kašpara nebo za strašáka, tak ona je schopná ho nechat. Jsou to takové ty lásky, kdy zkrátka posuzujeme celý ten vztah očima cizích lidí. Vnímáme ty interakce, to, jak se na nás lidi dívají, to, jak na ně jako pár působíme, a je to pro nás fakt důležitý. A vlastně jde jenom o to, co nám to okolí dá najevo a jak my se k tomu postavíme. Ten druhý typ, ten mi přijde poměrně brutální, to je láska tělesná. Ale nemyslím teď pouze a jenom sexuální energie. Je to většina vztahů.
Je to o tom, že my se soustředíme tvrdě na sebe. My chceme, aby nám bylo lépe, aby jsme uspokojili a upokojili nějaké svoje potřeby. A v takovém vztahu vždycky jsme my a oni, to znamená já a on. A nalézáme tam většinou takové to první nějaké tělesné uspokojení a nedochází nám jedna zásadní věc, že to je vztah, kde je emocí plná vášeň, tělesná vášeň, ale zároveň je tam emoční nic. Není to vztah se spřízněnou duší, není to vztah, kde by ty lidi nějakým způsobem byli propojeni, kde by byli schopni se v sobě ztratit. Je to vztah, kde jsou lidi každý sám za sebe, každý se v tom vztahu snaží vydobít takovou tu pozici, aby mu bylo příjemně, snaží se toho druhého korigovat, říkat mu, co má dělat, co udělal blbě, co udělal dobře, čeho by měl dělat víc, čeho by měl dělat míň. A takových vztahů jsou mraky. Takový vztahy jsme všichni zažili. Někdo v nich možná je teď, někdo je možná má za sebou a někdo je možná máte před sebou. A já netvrdím, že jsou špatný, protože skrz tyhle vztahy, které se nazývají karmické vztahy, se dokážeme hodně naučit. Dokážeme minimálně si vyspecifikovat a pojmenovat, co nechceme a co chceme. Blbý je, že tenhle vztah, ať už je jakkoliv dlouhý, ať už ho má někdo třeba rok, někdo měsíc a někdo let 10, vás stejně komplexně nenaplní. Víte, my bychom si měli uvědomit, že všichni spějeme ke vztahu číslo 3. Ten chceme a málo kdy si ho umíme bytěm představit. A je to vlastně o tom, že se potkají spřízněný duše. Na toto téma jsem vysílala, myslím, že to je 2 dny zpátky, takže kdo chcete, pusťte si to se záznamu. Tady v tom vysílání bych jenom chtěla říct, proč to tak je a proč je to tak důležitý. V tom prvním vztahu, kterým se většinou říkají třeba dětské lásky nebo první lásky, tam jde o to, že my si musíme zcela konkrétně zvědomit, že naše štěstí nelze řídit okolím. To je nějaký úzus těchto vztahů, to je to, co nám ty vztahy mají dát. Ta zpětná vazba je o tom, že bychom měli, když to z těchto vztahů dětských jakoby nějakým způsobem vybředneme, měli mít jasno v tom, že opravdu naše štěstí se neodvíjí od toho, jak náš vztah bude řídit okolí. Právě naopak. Poselstvím těch druhých vztahů, to znamená vztahů, které leckdy jich máme víc za sebou, leckdy máme pocit, že to je vztah životní, protože jsme v něm pohrouženi teda nějakým způsobem na té tělesné bázi, tam je taky problém, protože ve chvíli, kdy ten vztah stojí na tělesné bázi a teďko tím, že tento vztah takhle nazývám, neznamená, že myslím, že jde jenom o sex, ale jde o ten karmický vztah, kde sex už hraje nějakým způsobem roli. A víte, co je problém? Že ani tělem se nikdy nenasytíte. I kdyby to bylo dokonalý, i kdybyste měli pocit, že prostě sexuálně je to super, pokud tam nebude ta nadstavba, pokud tam nebude to prolnutí, to ztrácení se v druhém člověku, tak vám to nebude stačit. A nastane den, kdy se nasytíte. To jsou přesně ty dny, kdy potom lidi už jako se cítí znuděný, druhý je pro ně okoukaný, přestane je bavit, začínají se tam projevovat nějakým způsobem nevěry, flirtování. Ty lidi už jako mají toho, co mají doma, plný zuby. A přitom ještě před rokem nebo před dvěmi by dali ruku do ohně za to, že to je ono. A ten třetí vztah, ten vztah těch spřízněných duší, tam jde o to komplexní prolnutí. Jde tam o to, že už se ztrácí taková ta hranice mezi já a ty, jsou tady dva lidi. A když o sobě přemýšlej, tak první, co je napadne, je slovíčko my. To znamená, oni můžou být od sebe daleko, oni nemusí zdaleka spolu trávit všechen svůj čas, ale přitom v podvědomí a v mysli jsou spolu vlastně pořád. Je to takovej ten pocit, kdy si vážíte toho,
že máte tu svobodu, dáte ji i tomu druhému, beze strachu, že by ji nějak zneužil, že by ji nějak použil, že by nějakým způsobem se to proti vám obrátilo. A tyhle vztahy, vztahy dvou spřízněných duší, mají obrovský potenciál přetrvat navždycky, protože srdce jako takový, který tady hraje vlastně tu hlavní roli, můžete ukájet neomezeně. To znamená, vy můžete v tom druhém člověku neomezeně vytahovat další a další věci. Můžete se do něj nořit, můžete nějakým způsobem se v něm probírat v tom podvědomí, můžete z něj vytahovat další a další zajímavosti, inspiraci. Víte, že pokud za něčím jdete a že vám na tom záleží, že on bude první, kdo vás k tomu bude posouvat, i ve chvíli, kdy vy si ještě nebudete věřit. A to je to, o čem to má být. A pokud teď, ať už teď koukáte, nebo se díváte, nebo posloucháte a máte pocit, že jste v jakýmkoliv vztahu jiným, jenom ne v tom vztahu těch spřízněných duší, tak věřte, že tím projde každý člověk a každý člověk skrz jednu z těchto zkoušek si musí zvědomit tu základní věc. Takže ještě jednou jenom krátce, prosím vás, v bodech. Ten první vztah nám má zvědomit, že nezáleží na okolí. Nezáleží na tom, co si o vás okolí myslí jako o páru. A není to o tom, že do našeho vztahu budeme okolí zvát. To dělá hodně lidí, že si zve na pomoc okolí. Maminka říkala, že si takovej a takovej. Hele, můj táta říkal, že bys neměla dělat tohle a tohle. Cpeme ostatní lidi do našich vztahů a místo, abychom stáli vedle sebe a byli ztraceni jeden druhým, tak stojíme proti sobě a hledáme náboje. V tom druhém vztahu na té tělesné a emoční úrovni můžeme mít chvíli pocit, že to je fajn, že to tak má být, že o tom to v tom životě je. Než nám dojde, že tam je naprosto emočně prázdno. Protože to, že vnímáte emocí plnou vášeň, neznamená, že ve vás není emoční prázdno. To, co se váže k tělesným prožitkům, to je všechno tak pomíjivý. To je všechno, i kdyby to trvalo 5 let, tak to pomine. Je to pomíjivý, je to okoukatelný. A má nám to opět dát nějakou zpětnou vazbu, že tohle asi nestačí. A taky jsme si tím určitě prošli všichni. No a potom se vám stane, že potkáte člověka, který k vám patří a vy to najednou víte. Není to primárně o tom, že byste vnímali jenom tělesnou vášeň. Není to o tom, že ho potřebujete korigovat, měnit, upravovat, zpovídat, hlídat, omezovat. Je to o tom, že vy víte, že on je a už ten pocit, že on je a že vy jste tady pro něj a on to má stejně, vás dokáže komplexně vnitřně naplnit. A já bych tady k tomu chtěla říct jednu věc. Nelekněte se toho, protože pokud spoustu let předtím žijete jiným způsobem, pokud spoustu let předtím žijete třeba v tom vztahu číslo 2 a máte pocit, že to přece bylo ono a najednou se vám to zdá úplně absurdní, úplně prázdný, tak máme tendence couvat a nalhávat si, že to, co se nám teďko děje, nebude v našem životě tak důležitý, že jsme se zbláznili a tak dále a tak dále. Ale ono už to důležitý je a je to proces. A ten proces se neustále vyvíjí. Nejde zastavit, nejde odvrátit. Můžete ho akorát zpomalit. Já vždycky, když mluvím na téma spřízněných duší, tak mi chodí dotazy a jeden z těch dotazů je o tom, jestli to může být třeba někdo, koho jsme dlouho znali, nebo jestli to může být někdo, koho jsme si předtím nevšimli. Může, protože vy, když dojdete do určitý fáze té energetické vyzrálosti, té emoční vyzrálosti a začnete lačnit po tom komplexním naplnění, tak najednou vidíte věci, které jste do té chvíle prostě neviděli.
Jsou to ty okamžiky, kdy najednou pro vás ze dne na den je důležitý někdo, koho znáte 10 let a přišel vám jako kamarád. Nikdy vás nic předtím nenapadlo a najednou se něco změnilo. Nějaká malá nuance a vy víte, že ten člověk je zásadní pro váš život. Nebo můžete potkat někoho úplně cizího a během 2 hodin budete vědět, že ten člověk bude mít významnou roli ve vašem životě, i když ještě nevíte proč. A tak zkrátka, pokud se vám to děje, tak se tomu otevřete. A pokud se vám to ještě neděje, tak věřte, že to přijde a můžete být aspoň o to víc připraveni na to, až vám to skříží cestu, až se vám to objeví ve vašem životě. Protože dokud tady jsme, tak se to pořád děje. A ve chvíli, kdy to dopustíte a kdy hodíte strach za hlavu, a jakoby přijmete tu variantu, že se to může stát, tak se to velmi rychle stane. Já vám přeju, aby vám to takhle vyšlo. Přeju vám, pokud jste zatím v jiném typu vztahu, abyste si z něj odnesli jenom to nejlepší a aby ty zkušenosti, které prostě nabíráte a které budete mít, měly pak pro vás prospěšný význam v tom vztahu, který bude váš osudový vztah. A přeju vám, abyste to nikdy nevzdali. Když mi píšou ženy, že jim třeba 50, 60, že to nepoznali, že by to chtěli poznat, že ještě neměli partnera, nebo že měli jednoho partnera, na kterým lpí, i když objektivně vědí, že nebyl pro ně ten pravý, ale nechtějí být sami, bojí se toho. Já vždycky říkám, na tohle není nikdy pozdě, tohle se může stát vždycky. A není to věc náhody. Je to věc toho, kdy vy si to přivoláte. Kdy vy se rozhodnete, že přesně tohle chcete zažít. Takže doufám, že to dnešní vysílání nebylo pro vás moc takové niterné, že vám to nevadí. Ale já jsem prostě cítila při dnešku a při čtení vašich dotazů, že je to téma, které by se sem hodilo, a které by na stránce Detoxikuj život mohlo mít také svoje místo. Moc vám děkuju, že jste na dnešní vysílání přišli a budu se na vás těšit zase zítra. Mějte se krásně.